To by se mi strašně líbí, jak je utrcený u všeho. Takže máme chybu ve slalomu, ale Benčík to zvládne, doběhne. Ten, co by měl s tebou parkour, tak se to rozběhne. Výborně, hezky, vidíte. Jo, jedem. Peťo, nezašlapni si psa. Makej. Vidíte, že i ve stíku mi běhat, když jste? Přece jenom je to teriér, občas má svoji hlavu, ale jinak myslím, že docela šikovný. Na výborně máme.